Prosím, pusť se, jo, prosím, jdu po boku. Mně nefunguje zatáčení doleva, ale doprava jo. Hoši, prosím, já vám pak pošlu. Já mám vylomené, Laďas. Hoši, v klidu, já žiju, prostě. Kurva. Leží. Vole. Ahoj. Na ně to seká už, ne. Radovan zaučil do lesa. Říkám, že se můžou respawnovávat?